Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na definitivní edici hry Mafia 2. No a zvoní nám tady telefon, takže bychom ho měli jít zvednout. Haló? Vito, máme tady problém. Popadni bouchačku a stav se za mnou do baru. A nezapomeň si vzít pořádný auto. Jasně, hned tam budu. No, sakra, něco se asi pořádně, no, vezmeme si nějaký to oblečení, abych si mohl vzít, co bychom si mohli vzít, no, abych si vzal asi to nový, co jsme si koupovali v jedné epizodě, tady tohleto, tak, fajn, hehehe, a vyrazíme asi rovnou to. Tady policie, otevřete! OK, radši jdeme pryč, tadyhle už se řeší bez tak nějaký případ a nedivilo bych se, že by se týkal tady Vita. Tak, fajn, nesmí si zapomenout teda vzít pořádný auto, který by nemělo teda čekat někde v garáži, takže co si vezmeme, co tady máme? O, my máme vlastně tohleto auto, skvělý, bychom si mohli vzít, podíváme se, je jasný, jasný, nádhera, počkat. Jo, už na to koukám, jasný. Co bychom si mohli vzít tady tohleto, jako je, tohle by se dalo by se říct, že tohle je pořádný auto, že jo. Jo, vezmeme si tohle. Tak, fajn, snad ho nerozflákám při prvních pár metrech. A můžeme vyrazit, tak, fajn. Hezky opatrně, my nemáme dobitý životy, takže já bych se tu asi stavil ještě na menší občerstvení, protože bych se rád dobil ty životy, já jsem si zapomněl tam něco vzít, no tak, můžeme se tady něco vzít, jo, skvělý. Já jsem zapomněl si doma nachystat nějaký to jídlo, takže vy to tadyhle není plně doléčený, ale tady tenhle ten hot dog si myslím, že by mu mohl pomoct v jeho zotavení, tak kolik jsme mu dali, za tohleto. Téměř nic a dobije nám to kolik životů, jdeme se podívat. Skvělý, plný životy. No, já si myslím, že tohle je, to je nádhera a můžeme asi pokračovat v naší cestě. Dobrý, není to tak daleko, že to je v klidu, akorát tady jsou poldové, takže vyrazíme asi takhle tak nějak zlehka. A jo, skvělý, tady je zase červená, no asi to projedu po chodníku, jak se tady nezdržujeme. Tak. Dobrý, tadyhle odbočka doprava. Sakra, jak to dýmí a no skvělý. Tak to jsme si zase ubrali kus života, to je nádhera, ale který se nám naštěstí jde teda doplní. Já vážně, já v této hře absolutně neumím jezdit. Já neumím řídit tady v této hře, protože nevím, no ne, že by mi to nějak, no nesedne mi to respektive, ale hlavně prostě nejsem schopný se nějak naučit řídit ty vozidla, takže nevím, no, asi to tak hádám, bude do konce této série, možná tam bude maličký zlepšení, ale spíš hádám, že to zůstane úplně na stejný úrovni, na jaký je to teďka. Tak, fajn. Důkaz toho, že neumím řídit, byl například v minulý epizodě, kdy jsem to napral do jediného sloupu, který stál přede mnou, nebo či co to bylo, nějaká lampa. A jo, jediná překážka, která se nacházela přede mnou a já jsem to do ní přímo napral, vážně excelentní. Tak jo, a díky tomu jsem musel jet prakticky celou tu cestu znova. Tak fajn, teďka jsem přejel náš bod, ale neštěstí ne o nějak moc, takže dívej se na to. Dobře, ty páry celkově v tomhletom remestru nejsou úplně tak extrémně dobře udělaný, no. Zdraví, Mary. Hej, Vito, chci tě někomu představit. Vito, tohle je Carlo Falcone. Rád vás poznávám, pane Falcone. Vito? Tak co, Vito? Co si myslíš o Albertovi Clemente a Lukovi Gurinovi? No tak, upřímně řečeno, pane Falcone, ti hajzlové se mě pokusili okrást 5000 babek a potom mě nechali hnít ve vězení. To je dobře, protože ti dva se na nás chystají zaútočit. Takže s nimi budeme muset něco udělat dřív, než nám stačí nějak otrávit život. Eddie ti řekne zbytek. Určitě mě nesklameš. Naschle, pane Falcone. Rád tě poznávám, Vito.
Co se to sakra děje? Včera v noci zmizelo auto se třema našema chlapama uvnitř. Ve městě se povídá, že by v tom mohl mít špinavý praský Luka. A kdo zmizel? Harvey Beans a dva chlapy, kteří na něj měli dávat pozor. Tony Balls a Frankie Mick. Mm-hmm. Jo. Beans je Karlův účetní. Pokud bude zpívat, jsme všichni v prdeli. Co ode mě potřebuješ? Potřebuju, abys na něj počkal před Freddym a sledoval ho, zjistil, jestli to udělal on. A pak? Pokud zjistíš, že za to fakt může on, oddělej tu svini. A pokud někdo z našich ještě žije, zkus je zachránit. Snad je najdeš dřív, než stačí Lukovi vyspívat všechno o našich operacích. Kam myslíš, že půjde? Nemám tušení. Takže buď připravený, nezapomeň si vzít rychlou káru a nějakou bouchačku. Žádný problém. Fajn, až to bude hotový, stav se tady. A víte, nikomu o tom neříkej. Jasný. No tak jo. Arrivederci. Nikomu o tom neřekneme, vypadneme, ale no tak, kde je sakra zase ten východ, já jsem zase úplně zmatený, tadyhle napravo, skvělý. Tak, fajn, nastoupíme. A mělo by to být teda, jo, kousíček tadyhle za rohem, dívej se na to, jak tam bliká nějaká textura. No, to je fuk. My teda máme se pokusit zachránit, jestli tam teda, jo, tohle to jde projít, skvělý, tohle to křáčí, tohle to jde projet. Tak, my teda se máme pokusit zachránit, jestli tam ještě někoho uvidíme. A jinak zabijeme tam toho sráče, o kterým nám říkal. Nevím, jestli Luka, nebo jak nějak tak se jmenoval, nejsem si úplně teď jistý. Tak, fajn, a toho teda máme sejmout. No dobře, snad to nebude takový problém, rychlou káru máme, takže s útěkem či nějakou naháněčkou by taky neměl být problém, maximálně v tom mojem řízení, tady to je asi největší riziko celý týhletý operace. Tak jo, tady je zase policejní auto, já musím zase zpomalit, abych náhodou tady neudělal nějaký přestupek, který by se pak začalo zase řešit, že jo, a trvalo by zase nějakou tu dobu, než bych se vůbec dostal. Týhletý misi. Tak kde seš, Luko? Tamhle seš. Tak jo, jdem na to. Neměl bych se moc přibližovat, Luka si mě nesmí všimnout. Dobře, takže ho budeme teda pronásledovat, fajn, skvělý. No já si myslím, že nějakou tu vzdálenost si budeme takhle nějak udržovat. Tak já teďka odbočil doprava, takhle už můžeme rovnou přidat, vzít to přes ten chodník. Tak a budeme se v nějaký takový vzdálenosti asi se od něho držet, prostě aby neměl jakýkoliv podezření, že jo. Tak, fajn, skvělý, počkáte, už se nám Maxi vzdaluje, takže trochu přidáme. Tak. Nádhera. Jsme zase o kus blíž k našemu cíli. Tak vždycky tady v nějakých těch zatáčkách můžeme takhle přidat, tak ho zase doženeme, ať nemá nějaký extra náskok před námi. Tak fajn, vždycky budeme takhle jenom prostě šelapat lehce na plyn. Tak fajn, dívím se, že on nejede trošičku rychleji, protože to jeho slimáčí tempo mě začíná nudit. Ale snad to bude v pohodě, ale v tom tunelu to určitě rozjede, nebo ne? Jo, tadyhle to vážně nějak rozjel, sakra. Tak kam pak jdeš, Luko, do Riverside? Tak fajn, na tomhle mostě možná taky. No, zase trochu přidáme. Tak jo, tadyhle on zastaví, nebo bude, ne, on rovnou bude odbočovat, OK. Tak jo, že by jel tady do obchodu se zbraněmi. Ne. Jenom to tady nějak otáčí. Teďka jede zase doprava, no zajímavá kombinace, uvidíme, kam nakonec zapadne. Asi ne. Že by šrokiště. No, uvidíme. Tak, fajn, jak říká, no, budeme se nějak extra moc přibližovat. Aby náhodou nějakou extra nezrychlil, anebo... Klementeho Jatka? No jasně, Eddie měl asi pravdu. Fajn, musím se dovnitř dostat tak, aby si mě nikdy nevšiml. OK. Musíme teda najít způsob, jak proniknout. Fajn.
Nevím, jestli by to šlo nějak tamhle obět. Já si to auto nechám zaparkovaný tadyhle, možná si to trošičku otočím, kdybych náhodou měl ujíždět, tak ať už rovnou to mám všechno připravený. Tak, fajn, zavřeme za sebou dveře, vy to. A jdeme teda najít nějaký způsob, já nevím. Ne, tadyhle to asi nepůjde přelít, já opravdu nevím, jak se tam dostat, takže to asi, nevím, jestli to má nějak obejít. No tadyhle hádám přes ten ostatej, ten neprojdeme, otevřeme tuhle tu bránu, uvidíme, jestli tadyhle bude něco, ale já hádám, že to musí být jediná cesta, jak se tam někam dostat. Takže, že by někde tadyhle, zkusíme tohleto, ne, tohleto nepůjde přelíst. No jasný, to jsme teda moc nevyřešili, protože jsme úplně na tom samém místě. Počkat, možná zkusíme tadyhle jít doprava. Ale já vážně netuším, jak se tam dostat. Počkej, jak to vypadá tadyhle na minimapě, když si to přiblížíme. Jo, tadyhle jsou ty ploty, takže tady, anebo tadyhle zadem možná. Když se to teda ukazují správně. Jo, ale tady je to celý oplocený. Kanálem, OK. Takže jsme možná našli, jo, skvělý, takže jsme možná našli cestu. No, tak aspoň že tak, aspoň něčemu jsem tu šel. Nádhera, ještě, že ta zrezivělá branka. Tady tyhle ty dvířka šly otevřít. No, sakra. A zrovna jsem si vzal tady tohleto oblečení a jdeme dělat tady tuhletu špinavou práci. No jo, co se dá dělat? Tak, paní, víte se, jak to všechno trčí tady tyhle ty, a sakra. Já vážně lituju ten tvůj klobouk teďka, Vito, protože první, co asi s ním budeš muset udělat, tak ho prostě někde vydrhnout. Až skončíme, tak počkej, tady někdo byl. No, ještě, že Vito jde tak pomalu, že se nemusíme ani nějak krčit či něco. A kurva. No, skvělý. No. Dobře, jestli tak. Jestli stavili jenom pro pár stejků, tak někoho zabiju. Takže tadyhle asi ne. O, tady nějaký časopis, já to radši... Já to nebudu brát, protože potom bych to nechtěl nějak stříhat a tak dále. Nechtěl bych, aby z toho byly nějaký problémy. Každopádně určitě víte, co to bylo za časopis, že jo? Je to prakticky asi jediný časopis, co můžete vzít v mafii. Jediný tip. Tak, vylezeme tadyhle, po tomhle žebříku. Snad někdo. Vidíš ty podvrťáku? Nikdo tam není. Tak zavři hubu, nebo půjdeš do sekany. Zasranej podvrťák. Do prdele, tady jsem. A mám tě ty vychodlý pozera. No tak fajn. Asi počkáme, než zajdou dovnitř. Kruci, co máme vůbec my za zbraně, ha? Tady, co? Jak to, že není povolený? Sakra. Tak musíme teda najít způsob, jak proniknout do té skrýše. Nevím, jestli tadyhle... Jestli se vyplatí jít rovnou tam, nebo no, asi přelízat plot nebudeme, že jo, když tam někdo čumí. Uvidíme, projdeme se asi tadyhle. Si náhodou. Tady nebude nějaká cesta, jak by se tu, počkat, možná tadyhle? Jo, skvělý, tady to asi půjde. Jo, tady bude lepší cesta, než tam přes ten plot. Tak, fajn, hezky opatrně a budeme v klidu. Dobrý, tadyhle nikdo není, nevím, jestli není na téhletý straně někdo. Jo. No tak fajn, teďka se jenom nesmíme nechat odhalit. Počkáte, nikdo jde?
No, tadyhle ho asi necháme projít a my... Jen si dávám jedno zasraný cigaro, tak si dej vora. Jo, tohle už jsem slyšel, frajere. Vejdeme přímo tadyhle, já nevím, jestli ho mám sundat, nevím, on mě může odhalit nebo ne. No, pro jistotu. Ho tady dáme, akorát, že mě teďka možná bude trošičku sledovat, že jo. Jo, tadyhle jsou, no, my půjdeme asi dál. Dá se tadyhle nějak projít, asi ne, půjdeme tady to. Tak co, přemýšlel, že se na to vysereš? A hezky opatrně, tak fajn, tady to projdeme. Doufám, že nás nikdo neuvidí. A neuslyší, tak fajn, jo, tady je to v klidu, to je zatím úplně v poho. Dobře, tyhle ti řezníci taky nejsou úplně asi na naší straně. Já bych to chtěl teďka jenom rychle projít, uvidí mě někdo? Sakra, nevím. Riskneme to. Tak jo, tohle je v pohodě. No, tady asi úplně nepůjdu. Tak, fajn, ti to jsou otočení, kde mám jít teďka? No, já půjdu tadyhle. Myslíš, že o tom fetu nic nevím? Vím, kde berete prachy. Falcone si myslí, že má rozjetej bez vakšev, ale tohle mu neprojde. No tak, jak to dostáváte dostáváte? Já nic nevím. Já jsem jen účetní. Neser mě, ty brejloune. Chceš skončit jako tady tvůj kámoš? No, to jen se na něj podívej. Myslíš, že vydržíš víc než on? Až s tebou skončíme, tak tě šoupnem tady do mašiny a namelem na kaši. Teď jde jen o to, jestli budu tak hodnej, abych tě předtím, kurva, zabil. Hej, co to tak kurva smrdí? Fuj. Hej, někdo tam neje? Hej, a kdo ty kurva seš? Pane bože, kapitál, postraná hlava, přišel zachránit kámoše? Zavři kurva hubu, Luko. Hej, tebe znám. Ty seš ten pitomec, co tam táhl s tím kreténem Barbarem. Já myslím, že ještě hněješ v lochu. Co si kurva myslíš, že sem lezeš, debile? Posílá mě Falcone. Nemá rád malý hubený buzeranty, který chtějí jeho chlapi namlít dosekaný. Takže se zdal k Falconemu, jo? No, něco ti povím, pitomče. Kdyby svěděl, co se u něj ve skutečnosti děje, pochopil bys, že bys to měl lepší v lapáku, ale na tom stejně nezáleží. No OK, jdeme tady províst, ale no tak, proč nám dal 3 rány a my mu jenom 2? Ale to vážně není možný, dívejte se na to. Tak, fajn, skvělý, musíme ho dorazit, jinak skončíme špatně. Tak, fajn, dáváš vždycky 2 nebo 3, druhá, tak jo, teďka jsme zase minuli, no tak to je skvělý, tak jedna, druhá. Jo, teďka bychom ho mohli dát, počkat. Zavedeme ho někde tadyhle. No tak, teďka dá 3, nebo ne? 1, 2. 1, 2. No, nejsem si jistý, ale... Ale no tak, teďka byla naše šance, jak ho zničit a my ji promrhali. Tak, hezky opatrně. Dobrý. Ale to mi neříkej, že ještě nepadne, he? Tak, máme pořád nic. Možná bychom měli dát větší ránu. Počkat, ne. Dobře, tak je tady ještě taky ne. Ne, pořád, sakra, on se pořád takhle tak brání a zkouší na nás ty lehký údery, ale nesmíme mu dovolit, aby nás sundal. Tak, to byl zase jeden úder. Tak, zase nic.
Chlapi, postarejte se o něj. No tak jo, sráči, jen pojďte. Tak je ten, že tam kuchá. Udělali jste kurva velkou chybu, debilové. Sundej mě dolů. Fajn, tady je to zatím v pohodě, nemůžeme to nějak ustřelit, tady tohle to asi ne, co? Tak, zalezeme tadyhle do krytu a je to v pohodě už, jo? Víc je, zůstaň tady a nevylejzej, dokud si pro tebe nepřijdeme. Jasně, jasně, jen na mě nezapomeňte, chlapi, jo? Tak, budeme ho najít, fajn. Počká, tadyhle se možná... Ale no tak, tohle to jsem nečekal upřímně, že tadyhle takhle vyběhnou. No, budeme se muset chvíli kryt. Jeden dole, další dole, tak ještě tadyhle jeden sviňák, tam pak si vezmeme rozhodně jejich zbraně, protože... Proč bychom je kruci nevyužili? No, tak zamíříme si. A je dole. Dobře, a teď toho malýho zmrdá. Tak, fajn, že oni nemají to, jo, tadyhle je. Thompson plus ještě brokovnice. Takže, počkat, když si vezmu, mám je toho Tomíka, jo, mám, o sakra, dívejte se, kolik má nábojů. Nádhera. Jo, jsou, hádej, kdo je na řadě. Do prdele, pozdě už jsou tady. Ale ne. Dobře, tady by bylo asi lepší je hnedka střílet ze začátku. Tak, je další dole, teďka přebijeme. Tak, kde šel, ha? Někde tadyhle, dobře. Tak, jo, ty seš dole, ještě tamhle zatím v tom autě, nebo ne? Jo, oni budou přebíhat ještě i takhle. Tak, ty seš dole. A ty seš, jo, taky sundanej, skvělý. Tak jo, hoši, jdete někdo tadyhle? No tak, ukaž se mi, sakra, ty sráči. No, tak ten mě teďka dobře to. Jo, než si stačí zas někam zavolat. Otevřete vrátka, kuzlátka skurvený. Tak, fajn, už tady nikdo není, nejsem si jistý, ale mohl bych si vzít... Já si asi půjdu pro ty náboje, protože tady se to rozhodně něco nazbírá, to máme asi max. Tak, fajn. Jak to vypadá tadyhle, ha? Pořád nic. Počkat, nevím, jestli tady nemám něco to. Do prdele. Tohle jen tak neotevřem. No, jo, to bych sakra řekl. Něco těžkýho, něco jako beranidlo. Něco jako beranidlo. Použijem ten vozík. Čurák. Myslíš, že je tak kurva chytrej? Myslíš, že ty seš kurva chytrej? Tak do toho! Co? Do prdele ne! Co ne? Pojď se ty zmrde! Dej mi pokoj! Dej mi pokoj, ty zasraná svině! Ne, pojď mi! Ne, ne, pojď mi! Čeřátej, skurvy si! Než ruku na melu na sračky, hodlám se s ním trochu pobavit. Chceš se přidat? Díky za pozvání, ale... Asi se nemáš rád pohled na krev, co? Dělá se mě zle, když vidím luku. Já jsem tohle bude sranda. Nejdřív na tom vyzkouším elektrický obušek, o kterým je kota. Jo, Eddie chtěl, abych se o něho postaral osobně. No to se nestarej. Takhle to jen bude trvat o trochu díl. Ten skurvenec si nezaslouží stechnout rychle. Nebudu se s tebou o tom hádat. Fajn, tak já jdu. Strašně smrdí, musím se někde umýt. Řekni Eddiemu, že o luku se starat nemusí. Hej, Beansy, otevři dveře, už to skončilo. Ty? Ty ještě žiješ? Jo, a co jsi čekal?
Hele, než půjdeme domů, nechceš mi píchnout tady s šípkovou růženkou? Víš, to není tak špatný nápad. No tak fajn, asi odsud vypadneme a kde jsme si nechali to auto, ono je někde tadyhle za tou hlavní bránou, nebo ne, mělo by to aspoň bejt. Takže můžeme ji otevřít už tadyhle, jo, ono se takhle otevírá sama a... Jo, tadyhle, sakra, už jsem se lekl, bylo tamhle, nebo ne, no to je fuk. No, aspoň máme svoje auto zpátky a dojedeme teda... Dojedeme teda až tadyhle, to je pořádný kus cesty, vám řeknu, co se dá dělat. Tak, fajn, a tohle bude asi poslední věc, co v téhle epizodě uděláme, což jsem teda říkal i minule u některých věcí a potom se to natahovalo jako prase a byla dlouhá ta epizoda, ale uvidíme, jak to půjde teďka. Nebudeme to jezdit zbytečně moc rychle, aby jsme náhodou... Aby jsme náhodou to do něčeho nenarvali. Tak, fajn, ještě tadyhle je policejní auto, no, nebudu ho nějak extra srát, ale sakra, dívejte se, on taky nejede 40, ha? A nemám ho předjet, jak daleko to je, jo, já ho předjedu, tady to asi vážně nemá smysl. Tak, fajn, a nic, OK, asi po nás nejdou za tady tohleto. Tak jo, asi to přibrzdíme, protože bych vážně nechtěl tohleto auto rozslákat a zabít se přitom. No, dívejte se na to, už jsem tady odřel pravou stranu. Tak, fajn, tohle auto se, sakra, mi připadá řídí ještě o dost hůř než nějaké ty předchozí, co jsme řídili. Tak, fajn, no tak. No, dobře, nebylo to úplně ideální, ale aspoň jsme to kompletně nerozflákali. A měl bych se jít potom domů najít, abych si doplnil zase život, anebo když najdeme nějaký stánek s hot dogy, tak bychom se tam rozhodně mohli stavit na nějaký to rychlý občerstvení. Tak, tady vlastně nic není, co? No, nevím, možná to nechám i na doma, protože chápete. Tak, tadyhle je další polda, skvělý. A už jsme na místě. Tak jo, práce dokončena. A bože, pane bože, to seš ty? Víto. Kriste, pane, proč se skurva nevykoupal, než jsi sem vlezl? Říkal jsi, že mám přijít hned, jak to bude hotový. Fajn, jasně. Co se stalo s Lukou? Hotovo. Fajn, a naši chlapi? Našel jsi je? Jo, Lukas je odvezl na jatka. Frank je mrtvý, ale Bowles a Bean jsou OK. Luka je vyslýchal, když jsem tam dorazil. Nějací svědci? No až na takových tucet lukovej goril, tam nebyl skoro nikdo. Ustup kousek, jo? Tvrdý jedy. Jak to tak říkáš, nezní to jako sranda. Ale co, zvládnul jsi to a dostal se z toho živej. Tak a teď se mazej umejt, než se tady s tebe všichni poblejou. A ty posraný hadry, co máš na sobě rovnou spal, to je smrad. Tak jo, opětka, no tak to je skvělý. Naschledanou. Tak, fajn. Konečně vím teda, že tyhle ty dveře už jsou napravo. Tak a teďka se půjdeme asi převlíct. Což bychom měli rozhodně udělat hnedka v téhletý epizodě, abychom příště, abychom takhle prostě vy ta nenechali, chápete, v těchto těch hadrech a v takovýmhle stavu celkově. Takže se půjdeme jenom umejt, hodíme to oblečení pryč, ale no tak jsem zase přejel, kde to je, no tadyhle. Počkej, kde se máme jít přesně to? Hádám, že to není tadyhle, nebo je? Ne, to bude muset asi obejít z druhé strany, počkat. Jo, počkat, my máme jít asi první domů, že jo?
A tady hele asi ne. Počkej, asi zkusíme to obejít z druhé strany, ale hádám, že ne. Že asi máme jít první domů. Tam si hodit spršku až potom. A až potom se jít do nějakého obchodu, to ono jasný. Takže dojedeme domů. Tak, fajn, skvělý, takže další kus cesty navíc, excelentní, ale tak co se dá dělat? Tak, fajn. Doufám, že tady zbytečně nebudou jezdit policejní auta nebo někdo, kdo by nás tady blokoval, a dojedeme teda tam. Nebo můžeme jít tadyhle? Co to sakra pořád, ha? Protože nás to pořád nutí jet někde vedle. No já radši dojedu přímo tam, kde to mám označený, protože jinak... Jinak by to trvalo vážně docela dost dlouho. No, tak to je excelentní. Tak jo, skvělý. A nějaký hadry přece jenom máme ve skříni, takže nebudeme muset jít kupovat nový. Tak jo, nádhera, ale aspoň z nás takhle otočil, kámo. Takže... Na tebe nejsem za tuhletu srážku tak naštvaný. Tak, fajn, už budeme co nevidět. Jo, tadyhle můžeme prakticky jít, že jo, do toho. No, já tam dojdu. I když sakra nebude lepší, na co si budu kupovat sakra nový věci, když mám nějaký doma, že jo. A zbytečně nebudu vyhazovat prachy za čistý oblečení hnedka v obchodě, když tam nějaký máme vypraný doma a díky tomu jsme teda přišli o tohleto oblečení, no tak to je excelentní. Vážně skvělý, že já se vždycky na tyhle ty mise beru to nejlepší oblečení. Tak, počkat, asi to zaparkujeme přímo v garáži, jak to nenecháváme tadyhle. Tak. Doufám, že nikoho nepotkáme na téhletý chodbě v takovém stavu, ale snad to bude v klidu. No tak jo, a příště budeme teda pokračovat. Takže jestli vám tady tahleta část líbila, tak budu rád, když dáte like. Popřípej zrchá tam kanále odběr a to už bude pro tuhletu část kompletně vše. Tak lidi, čaute!